Musí připravit ten úsek k tomu, aby to bylo v pohodě. Tamhle pochodili naše hasiče. Děkujeme všem, kteří se rozhodnete stát se hrdinou a zapíšete se do registru kontáru postupřeně. Stát vám to bude pouhou kapku krve. Stačí, aby vám to nám naštěstí let.
říky, tak vyšla na horu kánon. Ještě tady jsou na něco, která je těžká, smrti těžká. No, je to asi 20 kilo a hrozně těžší je to, protože jsme to zvolí, že už to mě nahoře, musím vyhovat to okolnického oddělení a potom Plzni. Nejen hlavní, ale především vy, široká veřejnost, máte přímo na místě soutěže možnost zapsat do registru. Dnes se vám projekt představuje už po třetí ve své historii. Ve své premiéře při příležitosti plzeňského filmu Thank you.
Budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Upozorňujeme cestující, že zastávky Lipce, Dobřany, Poučany, Dobřan, Přeštice, Stávka, Přeštice, Dudlany, Borovy, Červené Poříčí, Švihov, Jatov, Deštění, Dočín, nástup do rychlíků vyšší kvality číslo 759 Křivoklá společnosti České dráhy ve směru Rokycany, Hořovice, Zdice, Tverou, Praha Smíchov a Praha hlavní nádraží. Společnosti České dráhy ve směru Prázdní, Pesně, Rokycany,